Ahoj, já vás vítám u nového videa a už asi týden ležím doma a hrozně moc se nudím a prostě nemám co dělat a tak dále. Jsem nemocná, možná to slyšíte a jako není mi moc dobře, ale potřebovala jsem natočit videa, protože pak bych zase se k tomu neměla kdy dostat. A navíc jsem dneska musela vyfotit fotku sebe, protože posílám životopis na jednu brigádu, do které mě mamka docela dost tlačí. Ale tak jako potřebuji brigádu. No takže jsem se musela dokopat k tomu, abych stala z postele, namalovala se, skulturnila se, vyfotila se, jo, několik fotek mám, ale vůbec nejsem spokojená. Já prostě neumím fotit fotky jakoby na profesionálnější úrovni, aby to prostě vypadalo jako dobře, já prostě fotím, víte co, selfie. Takže mi to dalo docela zabrat. Ale mám to za sebou, tak jsem si říkala, že když už teda jako jsem byla přinucena jako takhle se nějak jako dát dokupit, takže rovnou natočím video. Natočím teda tohle plus potom ještě jedno, takže budete mít zase na co koukat. Tohle bude možná trošku delší, zase mi to chybělo, zase jako vykecat se, víte co. Já nevím, ale zkuste se někdy jako sednout třeba před kamerou nebo před foťák a prostě mluvit, protože nikdo vás nezastavuje, nikdo nekroutí očima, jako že Ježišmarja, ona pořád mluví a prostě víte, že to někdo poslouchá a sleduje. Takže to je takové jako skvělé na vykecání pro mě. A teď už teda jdeme na video. Je to teda Tubiár na únor, aneb co chci přečíst. Prepap tady do toho dávat nebudu, já jsem ty knížky, co jsem totiž četla za leden, bylo jich 6, tak jsem je zhrnula v minulém týdnu s knížkou, když tak se podívejte, o každých tam mluvím, myslím si, že docela dost. Takže to všechno jste viděli tam. Na únor mám naplánovaných teda plus minus 5 knížek, což teda není moc a já teda jako se sama divím, protože já když jsem to dávala dohromady, tak jsem si říkala, jako, že nemám co číst a že nemám nic, co bych fakt jako hodně chtěla číst, že vždycky mám prostě 50 knížek. No a teď jsem prostě nebyla schopna dát dohromady ani těch 5. Což mě trošku překvapilo. Ale tak jako ráda bych dočetla i to, co mám doma. Tudíž všechny knížky, skoro všechny, jsou teda jako moje z domu, což se divím. No a jdeme teda na to. První knížka je teda anglická a je to Expedition Brazil. Já jsem teda už v nějaké polovině a už to teda chci dočíst. Tohle mám teda na recenzi. Mně se to líbí, mě to baví, je to lehké, nemusím jako hledat, nemusím teda jako sedět u slovníku a hledat si fakt jako každé slovíčko tady, jako jsem, jestli jsem si něco hledala, tak to byly 2-3 slovíčka zatím. A fakt jako tomu rozumím a jsem ráda teda, že něco v angličtině přečteného mít budu. Všichni víme, jak to mám s angličtinou, že jo? Takže Expedition Brazil. Potom bych teda, což teda asi se mi nepovede, ale mám tady na západní frontě klid a už to čtu od... Teď nevím, jestli od prosince nebo od listopadu, ale jako chtěla bych to dočíst, protože bych tuhle knížku fakt chtěla mít přečtenou, ale vůbec mě to nebaví. Jsem jako asi tak v 1/3 a mi přijde, že se tam nic moc neděje. Kamarádce se to hodně líbilo, hodně mi to jako líčila, co všechno tam bylo a blablabla. I já to tam prostě zatím nějak jako nevidím. A potom teda mám tady 2 rozečtené knížky. Tou první je Hledám přítelkyni pro konec světa. Jsem na straně 20. Nemůžu říct, že by to zatím bylo nějaké jako wow, bomba, pecka. Ono to popisuje to Trixie, které je 27, teď si nejsem jistá, myslím, že spíš 27. A já nejsem zvyklá jakoby číst z pohledu takhle starých lidí, když to tak řeknu, prostě starších, dospělých. Já spíš tu jakoby z těch mladších mých vrstevníků, takže je to pro mě takové zvláštní. I to myšlení a tak celkově. Ale strašně se mi líbí ten námět, takže... A vlastně motto celé knížky je jsou-li tvé myšlenky čisté, hledám přítelkyni pro konec světa. A mi se to prostě hrozně líbí, jako hledám přítelkyni pro konec světa. Další rozečtená knížka, kterou bych fakt moc chtěla přečíst, je Tygrova plavba. O můj bože, ono to má... Teď se podržte. 520 stránek. A já jsem to žrala. Já jsem první a druhý díl milovala. Já si pamatuju, druhý díl jsem četla v létě, to už jsou zpátky nějaké 2-3 roky dokonce. A když jsem to četla, tak jsem to přečetla za 2-3 dny. No to bylo nějakých 300 strán, já to prostě za 2 dny přečetla. Fakt se mi to hodně líbilo a já fakt ty 2 dny nedělala v létě nic jiného, než jsem tohle četla. Teďka, když to čtu,
tak už jsem jako o ty 3 roky dál, 3 roky jako mám ten mozek trošku dál posunutý a už prostě mě nebaví takové to jako, prostě takový ten trojúhelník, víte co, jako že 2 kluci se perou o 1 holku a ona furt jako neví, ale na druhou stranu ví, ale nic pro to nedělá a nevím, přijde mi to takové na můj věk už trošičku, že už fakt jako bych četla i něco jiného. Ale zatím jsem na straně 50 a mám doma i 4. díl, který jsem dostala na Vánoce. Ten 4. díl, ten je teda o polovinu kratší, musím říct. Ale mně se strašně líbí ta obálka. A pamatuju si, když jsem si tuhle knížku kupovala hned, jak ona vyšla, dělala jsem za ní 400, úplně jsem prostě brečela, že stojí tak moc. A pak jsem brečela, že ji konečně mám. Takže bych tuhle chtěla dočíst. No a 5. knížku, kterou chci přečíst za únor, což taky teda nevím, jak stihnu. A nemám ji ještě ani sehnanou. Je teda Harry Potter a... pardon. A Kámen mudrců. Tudíž 1. díl. Já jsem totiž Harryho Pottera se snažila přečíst 7, než vyšla 2. část do kin, tak jsem se ji snažila přečíst. Přečetla jsem 7 a nějak mě to jako nebavilo. Já ty filmy mám docela ráda, ale nejsem takový ten úplně zapálený fanoušek, co by to žral. Ale řekla jsem si, že když to prostě... že tohle by měl číst každý, takže bych si to chtěla přečíst ten 1. díl a uvidím, jak mě to bude bavit. Snad jo, tu 1 jako... Mě nevýhoda, že ty filmy znám na spaměť, jo? A já radši teda čtu knížku před filmem, ale budu se snažit to přečíst. A to je teda 5 knížek na únor. Snad jako to zvládnu, já budu ráda, když asi za únor přečtu nějaké 3-4, protože v lednu jsem si to jakoby nadehnala. Takže nevím, jestli v únoru to jako fakt stihnu. Každopádně to je ode mě všechno. Já doufám, že jste se nalekli toho, jak vypadám, toho, jak mluvím a že jste vydrželi až do konce. Jestli jo, tak mi dejte vědět třeba, který díl Harryho Pottera vás jako knížka bavil nejvíce, nebo film, pokud jste nečetli. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!